Tak 69-59 vedení 2-1 v sérii, jak se to rodilo, ta výhra? Tak myslím, že tou výhrou přispělo hlavně to, že jsme rychle chodili do protiútoku, vyvážili jsme rychle balóny, měli jsme hodně doskoku a myslím, že minimálně ztrat. Ty jsi vlastně poprvé zapojila do té série, zdravotní stav už teda odpovídal, abys byla připravená k hře. Jo, určitě, já jsem minulý týden celý proležela doma, jsem měla chřipku a teploty. V sobotu jsem teda byla fandit s holkama tady na lavičce, ale v úterý jsem měla radši trénink s dorostem a dneska jsem teda přesně. Svůj herní čas si využila dobře, dvě trojky, jaký to je hrát takovýhle zápas tady v tom věku, jakým seš? No já myslím, že já jsem si teda nemyslela, že budu hrát dneska nějak víc než třeba 2 minuty, 3, ale paní trenérka mi před zápasem řekla při rozcvičce, že jestli jsem připravená a že bych měla jít hlavně na obranu a na vyvážení balónu a tak jsem se teda za toho zhostila. Snad dobře. To je velká postava pro takovou mladou hráčku, když máte 2 minuty do konce a ty jsi vlastně na hřišti a držíte tam balóny a pak to ještě zakončíš trojkou. To určitě, no, já hlavně ty trojky vždycky tam střílim, oni mi vždycky všichni mi vždycky říkají, až střílim, když můžu, tak vždycky teda to tak udělám. Co budeš dělat v sobotu, juniorky nebo Ačko? No, já si myslím, že pro nás je hodně důležitý postup těch U19 na mistrovství ČR, takže si myslím, že upřednostním U19. Nevyčinila si trošku holkám, že tu sérii neudělali 3-0 a neměla si volný víkend na juniorky? Ne, to určitě ne, to oni se určitě snažili, akorát to teda nevyšlo. Co ty osobně, juniorky, mistrovství republiky a co nějaká reprezentace v létě? No, tak mistrovství 19 beru hodně, jakože si myslím, že tam jsem hodně velkou oporou, takže musím podat nějaké výkony, které by tomu odpovídaly, takže si myslím, že to na mě bude hodně stát, ale myslím, že celou sezónu to tak bylo, takže já s tím asi nebudu mít žádný problém. A reprezentace U18 už je nominace a jsem v ní, takže doufám, že tam dostanu. Gratulujeme, ať to jde.